Nazdar, Davide. Nazdar, Jančo. Jsme tady přímo v parku a teď je potřeba... A kde jsme? Ale uprostřed Buenos Aires. Plaza de Martin. Plaza de něco. Martin. San Martin. A přesně to je to, co vám chci ukázat. Teďka máme toho dalšího člena a to je přesně San Martin tady. San Martin samotný. Ahoj Marťo, ty jsi tam taky. Ahoj Jančo, ahoj Davide. A tady máme další členku našeho Ahoj Marťo. týmu. A to je... Nazdar! Nazdar, Veru. Já jsem Verča a budu s váma bydlet. Dobře, to zní jako výzva. Jak jste se tady ocitli? Vy jste vůbec nepřiletěli s náma. Vy jste nám poslali hrozně hezký fotky a my jsme se rozhodli, že se za váma musíme přijít podívat a připojit se, protože tenhle vejlet vypadá fakt náramně. Tak to je od vás fakt pěkný. A samozřejmě zdravím babičku a maminku. Veru, ty taky někoho chceš pozdravit? Ne. Verčenko nemá. Ani třeba nějakýho jako konkrétního člověka? Třeba nějakou chlapce. Tak nezdravíme Petra a jinak. Tohle je Martin, toho už znáte, tak na toho se nebudeme koukat. A tady tohle je Plaza San Martin asi. A víceméně tady tak lidi leží na trávě. A někdo tady uklízí odpadky. A tam je nějaký barák, co nevím, co je. A tady je památník obětem, co umřeli ve válce o Falklandy. A to je všechno. A Martin s Verčou jsou tady chvilku a už dělají nepořádek. Takže Jako asi vždycky, tak. jako vždycky. Já je zatím tolik neznám, ale asi to tak bude.